akce se jmenuje Tunda Base. Je to vyloženě, nebo původně to bylo moje dílo, teďka je v tom zainteresovaný více lidí. Jedná se o drum and bassovou akci. V současné době je to vlastně 5. výročí, 5 let od první akce, která se pořádala v Alcatrazu. Máme tady pozvané novozélandskou hvězdu Concord Down a vycházející hvězdu českou Rida, takže doufám, že přijde od ní. Thank you.